ten můžu poprít. Budeme se modlit. Pane, my ti děkujeme za tady ty problémy s žilama, s cévama. Děkujeme za tvoji moc. Děkujeme za tvoji uzdravující moc. Děkujeme, že jsi udělal ten zázrak už. Zastavujeme, některé nemoci nejsou úplně nemoci, ale útoky, víš? A my zastavujeme ty útoky na její život, Pane. My zastavujeme ty útoky ve jménu Ježíši. Zastavujeme ty útoky ve jménu Ježíši. Pane, děkuji za ochranu v krvi Ježíše Krista. Haleluj. Máme tu ochranu v krvi Ježíše Krista. Díky tobě. Haleluja. Jaký to je, sestro? Zátečka. Haleluja. Haleluja. Tam někdo vzadu? Tady venka v tom tmavém? Lásky. Máš nějakou nemoc? Ty no, jak se na mě, no. Máš, že? Pojď dopředu. Co ti schází? Borely, jo? Když to, abych neuměl ani vyslovit. Ty mě to důsledky, že? Ale, pane, mi děl, to děkujem. Ti děkujem, že to takhle odhaluješ a děláš tady mocný divy a zázraky. My přijímáme tvoji uzdravující moc. My přijímáme tvoji uzdravující moc. Pane, já se stavím proti té borelioze a děkuji ti, že už to vzal na kříž. Já to děkuji. Právě teď. Právě teď. Já to děkuji, že jsi to vzal na kříž. Právě teď, pane. To. Vychází z toho těla, vypal to svojí moci, pane, vypal to svým duchem z toho těla. Když se do ruce na břicho, budeme mít, díky tobě. Děkuji, Ježíš. Právě ten, to je ono. Boží moc, pane, tvoje moc, moc Ducha Svatého. Přijímáme záda, přijímáme uzdravení. Haleluja. Máš nějaké příznaky nebo bolesti nebo něco? Bolesti v břichu? Hlavy? A bolí tě teď? Ne. Ale my máš. Ale my přijímáme úplně uzdravení ve jménu Ježíše Krista. Haleluja. Žijela jsi, Pane Ježíše, uvěřila jsi někdy? Chtěla bys ho přijmout? Je tady ještě někdo, kdo by chtěl přijmout Pána Ježíše Krista teď a modlit se s náma spolu? To odvážný krok, ale nejlepší, který můžete udělat ve svém životě. Tam je divenka. Ty jsi přijela? Ale mají za to odvážná. To teď. Jak se jmenuješ? Anička. A ty? Ještě někdo je tak odvážný? Toto je den, víte? Pro tuto chvíli. A ono to vypadá jako nic, ale vůbec nezáleží na tom, jak to vypadá. Jednoho dne budeme stát před Pánem a tam se to bude počítat všechno. Holky, pro vás, já mám dceru, kolik je, 20 nebo 21? 20, že? Mám dceru a kluk je rok starší, ale furt nevím, komu je kolik. Takže, díky tobě, pane. Dostanete pak CDčko od ní. No, to je můj dcer.
Pane, já ti děkuju. Haleluja, za ně, za obě, že se sem přivedl a že jsou tady a dostali tu odvahu to udělat, protože to je největší zázrak. Ne zázrak uzdravení těla, ale uzdravení ducha, duše, srdce. Haleluja. Je tady ještě někdo? Poslední výzva, než se budeme modlit. Můžete přijít. Úžasný další statečný muž. Já jsem Vojtěch. Honzo, vítej, můžu ti tykat takhle hned. Můžeme mu zatleskat taky. Budeme se teď modlit. A modlitba je důležitá, protože Pán Ježíš řekl, kdo uvěří v srdci, to vy věříte, protože jste tady a jste tak v tom způsobu, jakým jste teď, tak vím, že věříte. Ale pak je tam druhá část, říká, kdo vyzná ústy. Když uvěříme v srdci, tak jsme spravedliví před ním, ale když vyznáme ústy Pána Ježíše, tak se to děje v tu chvíli, kdy jsme podepsali tu smlouvu. Ty jsi křesťanka. Tak napůl. Nebo úplně. Tak, no ne, to musíš vědět ty. Každý, víte, to je, v Biblii existuje jistota spasení. Až vy uděláte tento krok, tak Duch Svatý vám bude potvrzovat, doslova Bible říká, že Duch Svatý dosvědčuje. Víte, kdo dosvědčuje? To není ani svědek. To je někdo, kdo dosvědčuje, když je auto nehoda nebo někdo a je tam víc lidí, tak ten první je svědek a ten další už to jenom dosvědčuje, že to tak bylo. A Bible říká, že ten Duch Svatý dosvědčuje našemu srdci, nám, vnitřnímu našemu člověku, že jsme Boží děti. A to je ta jistota. Já vám můžu vykládat cokoliv. Přijde jiný člověk, bude vám vykládat něco jiného a tak dále. Ale důležitý je to, co máte v sobě. Tak to Pán udělal, tak to Bůh udělal, že to je tak intimní a tak osobní, že každý to musí mít sám v sobě. Sám to musí udělat a on vám to bude dotýkat. Vy dneska budete třeba usínat nebo kdekoliv a budete to vědět, že něco... Já jsem to věděl, já jsem přijal Pána Ježíše Krista v 11 hodin večer, byl jsem unavený, už jsem to udělal skoro z toho, že už jsem chtěl mít klid od nich, to byla moje současná žena a tak dále. A šel jsem spát. A druhý den ráno, když jsem se probudil, tak jsem věděl, že vím, že vím, že vím, že něco ve mně se stalo. Že někdo je něco, jako někdo něco neudělal, jsem to bylo, je se mnou. A od té doby prostě to už se mnou zůstalo. Už to neodešlo. Já už jsem to jenom objevoval, co to je, nebo kdo to je, nebo jak to je. Začal jsem číst Biblii a začal jsem to hledat. Ale to není jenom o církvích a jenom o lidech, je to o velkým Bohu, který ho dneska můžete přijmout a přijmete, když ho vyznáte ústy na hlas, tak abyste se sami slyšeli, to je podmínka jediná. Uvěřit v srdci a vyznat ho ústy. To jsou dvě podmínky. A potom on začne ve vás pracovat, udělá ten zázrak vevnitř. To je fantastické, není nic, Pavle, že? Můžete být, kdybys byl ředitel policie, nebo jak se to říká dnes, tady ten, nebo cokoliv, vydělával miliony, není nic úžasnějšího, jako zažít tady toto a žít to, být s Bohem. Je to fantastické. Takže pojďme všichni stát, protože to je takový zlatý hřebnout, velice důležitá chvíle. A budeme se modlit tu modlitbu přijetí Pána Ježíše Krista, modlitbu spasení. Takže pomůžeme jim, kdo už jste přijali Pána a budeme se modlit všichni společně. Takže se to modlete tak, abyste sami sebe slyšeli na hlas, jo? Ale sami sebe, abyste slyšeli. Drahý Pane Ježíši, já ti děkuji za oběť, kterou jsi pro mě udělal. Já tě prosím, odpust mi moje hříchy, očisti můj život a proměň mě Duchem Svatým. Já ti dávám svoje srdce. Pomož mi
tě následovat. Pomož mi žít ten život s tebou. Já tě chci patřit, já tě chci znát a já tě přijímám do svého srdce jako Pána, jako Spasitele. Amen. Amen. Už nemusíte se modlit za vás. Pane, ti děkuju za Evičku, Eva, že? Pane, ti děkuju za Evu. A ji žehnám právě teď. A já ti děkuju, že podle svého slova ji přenášíš do svého království, Pane. Do království milovaného syna Ježíše Krista. Děláš ten zázrak v jejím životě, zázrak v jejím srdci, že tam dáváš to srdce, které rozumí tobě, Pane. Srdce masité, Pane. Srdce, které ti rozumí. Díky tobě, jí žehnám právě teď, Pane. Jí žehnám právě teď, Pane. Díky tobě a požehnám. A Pane, já zastavuju všechno zlé. Já ruším všechno zlé, co až do tohoto dne zažili. Haleluja. Já zastavuju moc toho zlého, moc zla, moc jakékoliv nemoci. Haleluja. Každý zavržení a křivdu, která jim byla, a každý slovo proti ním, nebo negativní slovo, které bylo vyřčeno nad něma. Já to ruším ve jménu našeho Pána Ježíše Krista právě teď. Haleluja. Haleluja. Pane, ti děkuji za Honzu. Já ti děkuji, že ho doslova křtíš. Já úplně vnímám takovou moc na tobě, že Duch Svatý tě křtí. Jakoby ponořuje sám do sebe. Duch Svatý tě křtí. Duchu Svatý, já ti děkuji, Pane Ježíši, že ho ponořuješ právě teď. On přišel, protože tě potřebuje a přišel jako Enoch, který chce projít už chce projít určitou stěnu pomyslnou, nebo ten okamžik a vejít, Pane, k tobě, vejít do tvojí přítomnosti. Děkuji, že ho tam bereš právě teď, Pane, že ho, tak jak říká tvoje slovo, přenášíš ze smrti do života, přenášíš z ďáblova království do království milovaného syna, Pane, ochraňuj ho. Já mluvím požehnání nad jeho životem, já mluvím ochranu nad jeho životem, já mluvím proměnu jeho života. Díky tobě, Ježíš. Já mu žehnám. Já mu žehnám. On tě chytí tam, Pavle. Díky. Díky tobě.